Mít mámu a tátu, babičku a dědu. Pro většinu dětí naprostá samozřejmost, pro některé však velká vzácnost. Lásku a péči potřebným dětem dávají na Vysočině pěstouni. Jedněmi z nich jsou i manželé Suší. Když jsme měli svoje děti, dvě biologické, tak potom nás napadlo, že jsou někde děti, které nemají to štěstí vyrůstat v rodině, a takže bychom jim tu rodinu mohli udělat my. Nejprve manželé přijali jednu holčičku. V průběhu let se rodina Suchých rozrostla na 8 členů. Když vidíte, že z těch dětí něco roste a že jsou samostatní, umějí se o sebe postarat, protože my už pěstounskou péči děláme dlouho. Máme i malinkou holku, která skončila první třídu, a máme i slečnu, který už je 23 let a už bydlí sama. Je pořád naše, i když by nemusela být naše, tak pořád jí pomáháme. Člověk, který se rozhodl dělat pěstounskou péči, musí počítat s tím, že do rodiny přijímá i často biologickou rodinu. Nemá cenu tomu bránit a nemá cenu ani těm dětem lhát, že něco neexistuje takového, protože oni se to stejně dozvědí. No tak já jsem u našich, mě si vzali, když mi byly 3 roky a teď už mi 15, takže jsem tady 12 let. Já si myslím, že jsem to asi brala automaticky, že jsem to nějak nevnímala, jestli jsou pravý nebo ne. Prostě rodina je důležitá, si myslím. Protože víte, že prostě vás podrží vždycky a že se máte na koho obrátit. Nejmladší pěstounská dcerka prozradila, co s rodiči a sourozenci ve volném čase nejraději dělá. Něco si s nima zahrát, pak něco s nima dělat, nějak pracovat a někam jet, třeba do Brodu, na zmrzlinu a někam na výlety. Děti už si přijímáme s tím, co v sobě mají, co zažili, jaký jsou povahově, jaký mají genetické vlohy, a že my jsme tady od toho, aby jsme jim pomáhali rozvíjet to hezký, to dobrý, co v nich je. Pěstounská péče má smysl,